Jde nám především o to, abychom nějakým způsobem vytvořili místo, kde se budeme scházet, kde budeme poskytneme prostor pro tvořivé lidi z Líšně, aby měli prostor, kde předvést svoje umění, ať jsou to literáti, nebo muzikanti, nebo výtvarníci, aby taky lidi z Líšně nějakým způsobem věděli, co se tady děje a měli možnost to zhlédnout. Finanční prostředky na tuto činnost jsme dostali od nadace VIA. Znamená to pro nás, že máme zhruba 70 tisíc na vybavení místnosti, kde chceme soustředit naši činnost. Chtěli bychom tam udělat family point, nějakým způsobem to zutulnit natolik, aby rodiče s dětmi, kteří zde přicházejí, buď protože tady mají nějaké kroužky, nebo přicházejí v létě na pískoviště a na hřiště, tak aby tady měli nějaké zázemí. Součástí toho Family Pointu bude čítárna a také se zde bude konat kulturní komorní program. Celá tahle iniciativa Líšeň sobě je založena na tom, že se najde dost aktivních lidí, kteří se nějakým způsobem budou chtít účastnit toho, co se tady děje. To znamená, že pokud někdo chce organizovat kulturní program, má zájem nám pomoci s propagací nebo přímo má nějaký dramaturgický nápad, co by zde mohlo být, co je v Líšni zajímavého a sám to nějak realizovat, tak se může přihlásit a na této věci se podílet.